Ready, drop it. Ahoj, já jsem Kuba a dneska vás vítám u našeho druhého videa a budeme se bavit o lyžích. Zachováme stejný formát jako posledně, půjdeme od té nejlehčí výbavy, což znamená pro lidi, kteří vyhledávají spíše cestu do kopce, po tu těžší, kdy si chci užít nějaký sjezdy, chci velkou oporu od lyže, kterou mám na nohou. V první v řadě tady máme lyži o šíři 82, tato je zrovna v docela pěkném dámském designu. Není to samozřejmě ta nejhubenější lyže, co můžete mít, co na trhu najdete. Pokud se chcete věnovat dokonce i závodům na skialpech, tak se bavíme o lyžích do nějaké šíře 70, maximálně 75. 82 pod patou představuje lehkou, hubenou, ale už stabilní lyži, řeknu univerzální pro někoho, kdo chce se pohybovat 60-70% do kopce a 30% ve sjezdu a nevyhledává nějaký extrémně technický, náročný sjezd. Potom, když se přesuneme do takové prostřední kategorie, tak zde nalezneme skialpy v šíři okolo nějakých 90-95 mm pod patou. Tady najdu velice univerzální lyže pro někoho, kdo chce kombinovat výstup sjezd 50-50, klidně i vyhledává víc toho sjezdu v náročném, hlavně jako technickém terénu, prudké sjezdy v různých žlabech a tak dále. Lyže v těchto středních nebo řeknu velice univerzálních šířích už se začínají vyznačovat dřívěji při zvedlou špičkou pro větší kontakt oblouku a tím se postupně konstrukčně dostáváme k freeridovým lyžím. Ty bych rozdělil z takového mého uvážení na dvě takové kategorie. Na lyže zábavnější, takové točivější, menší rádius, jsou mnohem víc vykrojenější a hlavně mají přizvedlou patku. A na lyže přímočařejší, které mají spíše rovnou patku, nejsou tak vykrojené a podrží nás ve větších rychlostech. To, co mám momentálně v ruce, tak je lyže s šíří 102 mm v pase a přizvedlou patkou. Jedná se o tím pádem točivější, zábavnější lyži, ale mnohem hůře se s ní půjde do kopce, než s předchozíma modelama, které jsme si tady ukázali. Tímto jsme si shrnuli lyže, doufám, že vám toto video aspoň trochu pomohlo při výběru lyží. Příště se vrhneme na vázání. Pokud byste chtěli, všechny lyže, o kterých jsme se dneska bavili, najdete v odkaze pod videem. Zároveň tam taky najdete další užitečná videa z této minisérie o tom, jak si vybrat skialpovou výbavu. Já jsem Kuba a uvidíme se příště u vázání. Ahoj!